jelikož jsem neměl moc nějaký velký štěstí v ostatních hrách, tak jsem se rozhodl natočit Minecraft, kde budu stavět svůj baráček. Už jsem natočil jedno video z tohohle Minecraftu, takže vám nebudu vysvětlovat, o co jde. Ihned bych si vzal nějaký nástroje a šel bych dodělat tu dálnici. Tak jo. Vezmu si dřevo, sekeruku a krumpáč, možná i lopatu a meč. To se nikdy nestratí. Dobře. A můžeme jít na to. Tak jo, budeme stavět. Tak jo. Měl jsem v plánu to tady províst celou takhle trasou až někam úplně do konce. Nebo aspoň teďka to mám v plánu. Bloky. Tady to se sekáme. Ale přišel jsem na to, já jsem přičetl jeden odběr a proto by mě zajímalo, že minule jste nad videu dokázali dát 6 lajků, což je strašně moc, já vím. Strašně moc. To je jedno. Zkus mi nedat tady teda 7 lajků, když mám více odběratelů. Jestli si myslíte, že bychom to mohli dát, napište do komentářů, ale když už to jen komentář budete chtít napsat, tak dejte like. Ať mě v tom podpoříte a dám novou hranici lajků. A když už budete u toho lajku tam dole, tak takové krásné tlačítko, na kterém je napsáno odebírat. To byste taky mohli zmáčknout. A my bychom mohli potom udělat další věci, které taky napíšete. Můžete to napsat pod tato video. A pokud se vám videa tyhle líbí, tak taky můžete napsat. Pokusím se vám na tady ty komentáře všechny odpovědět, takže čím víc jich napíšete, tím menší je šance, že vám na to odpovím, ale zase vám na to můžu odpovědět, protože se budu snažit. A já už asi vím, co jsem si zapomněl. Pochodně. Využijeme tady uličky a dojdeme přímo pro ně. Tady je krásné okýnko. Jinak můžete mi dát tip, z čeho bych mohl udělat podlahu střechy. A to. Vezmeme pár pochodní. Dobře, torček není nikdy dost. A můžeme dál stavět. Nevím, jak daleko to v tomhle videu dostavím, ale pokusím se to dostavit co nejdál. Jsme na konci, už vycházíme. Teďka tam zase zpátky zalezem. A tady se
Torčku. Jsem tady viděl oko z Endu. Sas. Podíváme se, jak daleko tahle vede tady ta hora, protože se mi zdá, že tady ta hora bude jemně lehce velká a dlouhá. No. No. Tak tady to bych možná asi dal i na další video. A chtěl bych poupravit spíš teďka ten barák, když o tom víme. Nice. Přežil jsem svoji smrt. Nebo respektive Minecraftovou smrt. A jestli chcete, tak se podívám i do tady ty kejvky, ale to až v příštím videu. Takže asi mý plány na tady ty videa z mýho prvního světa by bylo se ještě podívat do kejvky a dostavit tam to. Jo. Materiál máme. Šel bych to rozestavit. Takhle. Tyčky. Klacík. Aha. Klacík. Tak jo. A jelikož těch videí mám málo, tak i když teď to video celkem bude starý, tak furt bych vám na to mohl odpovědět, jenom protože jsem jich udělal málo a tak bych ještě mohl vědět, že mi někdo na to tady ten komentář dal a proto, když si to budu furt hlídat, tak můžete i poslat takový nějaký starý videa, teda starý, tak i na tady tom starém videu můžete dát trochu od komentářů i starých. Bude sice hodně malá šance, že vám na to odpovím, ale mohlo by to vyjít. A mohli byste z toho mít happy day. My se dostaneme nahoru. Dáte na tady ten otravný blok, protože už ten celkem... Tak, udělal bych ho z hlíny jako můj celý barák. Můj úplně celý první barák. Podle mě to vypadá krásně. Můžete napsat, jak se to líbí vám. A připište k tomu hlína. Z ničeho jiného prostě dělat nebudu než z hlíny. Takže už máme i tohle. Takže bychom mohli na další věc. A to bude... To vydám pryč. A to bude postel. Tak jo. Ničíme tady všechno. Celý pokojček rozbombardujeme. A necháme si jenom málo. Respektive to třeba. Jo.
tohle to bude strašně špatný video jenom kvůli tomu, že mám tak hnusný hlas na těch videích, ale v realitě já nemám takovejhle hlas prostě. Mě by zajímalo, proč to tak je. A pokud to víte, tak můžete odepsat. Já to nevím a když mi to napíšete, tak budu jenom rád. A tady bych proboural tu stěnu. To máme na rovinu. Takže když mi napíšete, že to víte, že to je kvůli tomuhle a tomuhle, tak budu rád a můžu vám to i příště říct, proč se to takhle stalo, proč mám takovýhle hlas tady, když v realitě mám úplně jiný hlas. Ne? Tady. Tohle to si vypečem. Pač to tam je dlouho a aspoň budu mít lepší věci. Budu mít armor. Ne. Takhle kožený kovbojský, ale normální pořádný armor. No uděláme to z těch dřevěných uhlí, když už je tady máme, tak ať už jsou aspoň k něčemu využívaný. Děláme to jako dřív. Jdeme vypékat. Ale nemáme na to celý den, takže dělám. Takže tady to zvýšíme. To je strašně malý strop. Tak. Dneska nemám zrovna takový nejlepší den, že by se mi to natáčení těch videí dařilo, ale je to docela dobrý. Já jsem i lepší dny při natáčení. Pojďme si udělat to. Krumpáč. Mně přijde, že v tom videu moc nemluvím, ale zároveň strašně mluvím. Jo. Vezmeme si další. Uděláme si takhle, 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 takhle. A mám půl to. A šel bych to dolů jen tak nahlédnout, jako. No taky mě nahlédnout. Doufám, že tady neumřu, protože kdybych tady umřel, tak to by bylo celkem špatný. Jako nemám sice dneska svůj den, ale ne zase až takový, že bych chcípnul na video. To by bylo velice špatné. To můžeme vytěžit taky takovýmhle normálním krumpáčem. A prokopeme se až dolů. Bum. Nejtěžší otrkláč. To bylo strašně těžký. Strašně. Já bych řekl, že tady to vypadá na velice nadějnou krývku. Takže pokud se odsud, pokud chcete teda tady to video, napište do komentářů, prozkoumej jeskyni.
A já to udělám. A můžete mi ještě napsat, jaký druh videí by se mohl dělat. Než jenom takhle hrát, tak bych mohl přece dělat i nějaké jiné věci, ale jaké? To můžete napsat vy. Já se pokusím dělat. Dostanu se nahoru, ať vidíte, že nepodvádím a pak toto video asi ukončím. Věřte mi, já myslím na všechno, já nechci, abyste si mysleli, že jsem podvodník. Jako jsem noob, to v tom Minecraftu, ale ne podvodník. A ještě si pak do toho videa, až budu v té jeskyni, tak můžete napsat, kolikrát umřu. Hraju na obtížnosti mírumilovna, takže by to nemuselo být tolikrát. A to mě taky udivuje, proč svůj první Minecraft svět, svůj první přežití Minecraft svět jsem hrál na obtížnosti míru. Ne! Nechtěl jsem umřít hned na tomhle videu, kde jsem ani umřít původně neměl. Takže jsem rád, že mi zbylo takhle málo HP. Víte co, teď to je celkem velice dobrá teďka velice dobrá věc. Napište close call a já vám dám srdíčko na komentář. Schválně, kolik lidí ho napíše. Kolik lidí vůbec na tohle video narazí. Jestli na tohle video vůbec někdo narazí, a to je jedno. Už mám asi tak 3 videa. Ale no tak. To je týrání lidí. To si nezasloužím tohle. Za co? Jestli normálně zničí krumpač jenom proto, abych se dostal nahoru. A to je strašný. Ne. Já už nehraju. Ne. Tebe jsem těžil. Proč? Dneska mám fakt strašný den. Nic se mi nedaří. Nejde mi poupravit ten zvuk, abych už konečně zase mluvil normálně a ne jak nějaký vadný člověk, ale to prostě nejde furt. Uklidni se. Dej. Ach jo. Ne. Znova už bych to nikdy nedělal. Už nikdy víc. Tak, vytěžíme se rukou pomaličku nahoru. Tak. Už vím, proč asi kopaní přímo nahoru nebo dolů není dobrý nápad. Pak se můžete nahoru vystavit klidně 15krát. A ještě jsem nechal otevřený dveře. Jdeme uložit věci. Uložit věci. A zatím by